Pavle, no tak mě jsem pozval, jo, abych si teda představil. Já se jmenuji Joško Kukuricudus, jo, a mě jsem tady pan předseda, jo, ten Brucha pozval, protože já jsem známý, ano, to je on, děkuji, a on mě jsem jako pozval, protože já jsem známý fotbalista u nás na Baňově. No.
Je to 15-centimetrová kovaná čepel. Rukojeť vykladaná slonovinou. Toho si váš, to je dobrá kúpa. No tak malé, jo, děkuju, dědo. No a teď jsme tam přijeli, že za 14 dní. No a děda se optá. Tak co, kurva? Dobrý? No a malý na to, že obchodní od narození od táty. No víš, dědo, já jí nemám. No a děda se na ní podívá. Jak nemáš, dědo? No a no, víš, já to bych měl za Rolexky. To nikdo mě tu nemá. On se na ní tak podívá, ne? Ten dědo a říká, ty lino. Ty vole, a když ti někdo vole řekne, že jsi debil, krete, vole, v hospodě, co mu děláš, pičo, čtvrt na tři? No, a co bych tomuhle večeru řekl? Já bych moc chtěl poděkovat tamhle tomu panu Průchovi, že mi se pozval. Jo, protože ty vole... Taky jo, děkuju. Lácno to volat forever. A ještě bych chtěl teda říct, že ta Eržika, víš jak ta ty? Eržika má dneska na... Ježiš, ne Eržika, ne, to Edita má dneska narození. Edita. Sorry. No tak ty máš dneska narozeniny, no a co ty? Na nás. Máme.